GPS tady. Máš GPS zapnutou? Jo. Okno. Deset. 5. Levá 6, kat, doprava 4, 5, houska shot, horizont, první full středem, druhý full středem, třetí full středem, konci pravá 2, 3, 30, horizont středem pro brzdi, doprava 4 kat a bacha bude to s odpuštěním to, šotorina levá 3, 150, levá 2, doprava 3 pro brzdi kat a bacha levá 5, 6, nechá 5, 6 a středem a pravá 5, ty vole, pravá 5, 30, levá 4 kat, kope, 150, brzda a odbočka levá 6 středem a s pozorem je to, 6 středem a pozorem, 150, horizont vlevo, doprava 3 ouský do šotolinu, 80, brzda, odbočka levá 4 s pozorem, odboč a hned téčko doleva, levá 7, pacha, klouže to, 150, levá 1, i hned brzda, pravá 5, 6 kat s pozorem, 5, 6 kat s pozorem, 30, brzda, bude to vynášet přes hranu, pravá 5, 150, popravu, 80, levá 2, 3 voda a zatím je 50, pacha brzda, levá 5 přes horizont a ještě brzda před horizontem, pacha levá 5 přes horizont, pacha je tam někdo už, 30, pravá 2 full, do levý 1 full, 100 horizont, do levý 1 full, 80 retarder zprava, s pozorem to bude, a je rychlej a zatím je bum, prodej, je tam ten rigol hroznej, bacha, je tam ten rigol, vole. 80, odbočka, pravá 6, sežrávák do úzkýho, šotolina, pacha, sežrávák, i hned levá 6, horizont full, do pravý 3, 4 kat, 30 levá 1 full, 30 brzda levá 4 nese, s pozorem a kat, a bacha, prodej, pravá 7-8, pravá 7-8, 50, horizont středem, a bacha levá 6-7, odboč do úzkýho, bacha levá odboč do úzkýho, bacha, pravá 4-5 s brzdou, bacha nese na strom, bacha, pravá 3, horizont, bacha brzda, levá 4-5 s pozorem středem, a do pravý 4-5 středem, do levý 4-5 přes horizont s pozorem, kat, pravá 4 středem dlouhá a bacha moc a s pozorem, 50, levá 1 přes horizont, do pravý 1 přes horizont s frenem full, 30 horizont full středem, 30 pravá 1 full, do levý 1, 2 dlouhá a full středem, 30 pravá 12 s pozorem, 80 horizont full a bacha 50 pravá 3, utáhne 4, 5 na šotolině a klouže to a s pozorem, 30 levá 1, do pravý 1, 30, bacha stopa je tady, bacha klády, v horizont full, 30 levá 3 a 3, 4 utáhne přes horizont na šotolině s pozorem. 30 levá 3, středem, do levý 0 úkrát, 80, levá 2, 3 přes horizont, 50, levá 12, středem, brzda, pravá 4 a 5 a utáhne a ještě jednou 5, 3, 5 a bacha bude to klouzat. 30 levá 2 dlouhá full, horizont full a brzda, pravá sežrávák, pravá 6 a ještě 1, 6 a bacha je to mod, to klouže. Levá 3 a utáhne 5, 6, škarpa do úzkýho, levá 3 utáhne 5, 6, škarpa do úzkýho s pozorem, 30 pravá 2, brzda, odbočka, pravá 7, hodně katuj, pravá 7, hodně katuj a s pozorem, a levá 2, utáhne 4, dlouhá, díra vpravo, bacha, díra vpravo, do levý 2, utáhne 4 s pozorem, levá 2, utáhne 4 s pozorem je tohle, horizont středem s pozorem, do pravý 1 a do brzda levá 3, 30, brzda, kláda, bacha vlevo, levá 4, 5, středem, šotolina, 80, brzda, pravá 6, 7, prodej to, do levá 4, 5 dlouhá a na konci ještě 1, 4 a bude to klouzat, do levý 3,
šot, horizont levej, probrzdí, doprava 4, bacha nese a 5 utáhne a 3 povolí. 80 brzda, přes ten kříž, pravá 6 a pozor, tady to prodej to, vole. Do levý 2, 80 dolů z kopce, brzda, pravá 3, 4 a s pozorem tady celý ten sjezd dolů. Do brzda, pravá 4, 5, šutolina kope, 50 horizont středem, do pravý 3 kope, 80, pravá 3, šutolina, pravá 3 šutolina, horizont středem, do brzda, levá 4, 3, 4 a nese. Levá 3, 4 nese, 80, levá 3 nese, 30, brzda, levá 3, 4 středem s pozorem, pravá teda do pravý 1, do levý 1, bacha, bláto klouže, brzda, pravá 5, bacha, a levá 5, 6 na to křižovatce, 30 horizont, díra vlevo, do pravý 3, 4 na šotolině, 30, horizont středem do levá 4, bacha, kope, 30 levá 2, 3, kope rozbití a brzda pravá 4, 5, sežrávák, přes horizont bacha sežrávák. Levá 1, 2, horizont levá 3, do horizontu levýho doprava 3, a bacha pravá 1, 2 a 3, 4, bacha 1 pravá za plot, 3, 4, a levá 4 na brzdích a bacha levá 1, dobrý cíl. To není dobře napsaný. Není? Ne. Tyhle, mně to se líbí teda. Je tam strašně moc informací, vole, to se vůbec nedá, vole. Já nevím, jestli ty jsi schopný to pochytat vůbec. Tohle to jsem pochytal úplně libově teda. Jo? Jo. Takhle mi to sedělo, Pavle. No, tak dobře, no. To se to nelíbilo teda. Tu GPS-ko vypni. Víš co, ono se to hrozně změnilo, ta trasa, tyjo, teďka, jak je to. No ale musíš si tam dávat bajzla, ty vole, tam přes ten horizont nahoře, ty vole, tam je to úplně v prdeli, vole. No. To je naprosto prdelný, vole.